Jako první Čechoslovák a první suchozemec. Před 15 lety v roce 96 nás František Vencelský opustil, aby nás sledoval z plaveckého nebe, a před 10 lety jsme mu slavnostně odhalovali pamětní desku tady na soutoku řeky Bečvy a Strhance. Tak, otužilci se nám blíží na přechod přes Strhanec, takže za malou chvíli uvidíme v čele nikdo jiný než dlouholetý předseda oddílu dálkového a zimního plavání inženýr Milan Svoboda. To je ten člověk, který za tu svou sportovní dráhu, za celoživotní sportovní činnost obdržel v letošním roce cenu města Přerova. No a za ním už jde celé startovní pole, i když dneska mluví do startu, nejde o start, jde o masovku, jde o to rozloučit se s rokem 2011 a nastartovat vlastně oslavy Silvestra letošního roku. Tady dole vás poprosím trochu uvolnit prostor, protože slavnostní nástup všichni udělají tady přímo pod improvizovanou tribunou. Pěkné odpoledne, dámy a pánové. Již více než 40 let se tady scházíme, někteří teda já posledních tak 10 let, scházíme tady vždy poslední den v roce, abychom nastartovali tu veselou náladu a tu atmosféru posledního dne v roce, a to je setkání s našimi otužilci a zároveň samozřejmě i pětně vzpomeneme na Františka Vencelského. Já vám přeji samozřejmě příjemnou zábavu, otužilci, napřed svítilo sluníčko, dnes teď už to není zas tak pěkný, ale nicméně voda je připravená, není to úplně ideální, jak by řekl pan inženýr Svoboda, ale nicméně je to poslední den v roce, tak já vám všem přeji, abyste si dobře zaplavali, a všem ostatním příjemnou zábavu, a samozřejmě budeme pokračovat dále na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. Pěkný den a pěkný silvestrovský večer. Tak to byl primátor našeho města ze Zdravicí a teď předávám mikrofon tomu nejpovolenějšímu panu Milanu Svobodovi. Vážení sportovní přátelé, vážení Přerováci, tak se scházíme tady každý rok, abychom oslavili příchod nového roku a zároveň se rozloučili se starým rokem. A když se tak díváme na ten starý rok, tak je potřeba trošku se tak zamyslet, co se nám podařilo, co jsme udělali, hlavně ve sportu. Prosím vás, i když z našeho oddílu a oddílu zimního a dálkového plavání je v České republice celkem 26 a plavou závodníci takzvaný Český pohár v dálkovém a zimním plavání a závodníků v celé České republice je 480. Samozřejmě členů máme přehršel, je jich hodně. Třeba pražská organizace tak převyšuje přerovskou 10x, brněnská 5x, mohl bych jmenovat dál. A přesto přerovská organizace v letošním sezóně, kdy jsme vlastně v půlce té sezóně, tak ze 26 registrovaných oddílů je na krásném 6. místě. A to nám naši jedni z nejlepších plavců, kteří byli v zimě, tak nám odešli už minulou sezonu do Prahy reprezentovat matičku Prahu. No ale dneska tady některé z nich vidí, možná, že si s náma ještě zaplavou. Prosím vás, a to 6. místo, tak to je zásluhou těch nejlepších, které tady v Přerově máme a můžu jmenovat. Mirka Nezibu, který je ve své kategorii na prvním místě. Dále Lazecký Pavel, který je ve své kategorii na 8. místě. Třikrát star! Děkuji a můžete se odebrat ke startu. Tak přátelé, to byl pan Milan Svoboda, letošní nositel ceny města Přerova za celoživotní sportovní dílo. A plavci se teď přesunou do prostoru Glávce u Michalova, odkud budou startovat svou plaveckou cestu řekou Bečou na závěr roku 2011. Tady pojď a dívej se na ně.
přátelé, stávalo se tradicí v těch posledních 15 letech, že jsme symbolicky posílali věneček po pečvě Františku Vencovskému a ta tradice nebude porušena ani letos. Ten věneček, symbolický pozdrav Frantovi, do řeky Bečvy vloží paní Libuše Svobodová a také paní Lenka Pacáková. V tuto chvíli vstoupili otužilci do řeky Bečvy, která má 2 stupně a připravuje se vypuštění symbolického pozdravu Františku Vencovskému. Věneček, který do vody vloží paní Libuše Svobodová a Lenka Pacáková. Vážení přátelé, povodně, jarní povodně, tak nám velmi stížili letošní vstup do vody, do Bečvy, je tam prakticky břeh vymletý, takže plavci musí velmi opatrně, a protože nechtějí zkracovat trať, mohli být z poloviční tratě, poněvadž tady nemáme žádné závody, ale každý si to chce využít po nejdelší trasu. A až příští rok se nám uvolní řeka Bečva otevřením nového mostu, Piršova mostu, tak budeme svědky toho, že někteří ti odvážní, tak ti budou plavat a ještě pod mostem a dolů směrem ke splavu. Here we go.
Tak vážení přátelé, 9 hodin, řádově 40 minut nás bývá, poslední hodiny roku 2011, a vy pořád sledujete, jak se kochají v ZCB, či je účastníci letošní silvestrovské pavecké show v Přerově, která je rozloučením s rokem 2011. A samozřejmě si zaslouží váš potlesk. No a pokud budete slavit někde se svými přáteli nebo doma, tak v každém případě vám přejeme také příjemnou zábavu, minimálně takovou, jaká byla tady, nebo pořád ještě je na silvestrovské plavecké show, kterou pro vás připravilo město Přerov, Spartak Přerov, oddíl dálkového zimního plavání a také tělovýcvičná jednota Sokol Přerov. Jedu domů po trati, jedu přes kopce, za okny padá, padá sníh, budou Vánoce. Chmury, trable, starosti nechal jsem ve městě. Uslyším lidi na půlnoční zpívat v kostele. Haleluja, haleluja. Ježíš na kříži strápený občas se usměje. Na ty, co v zázrak uvěří, na ty, co zpívají. Aleluja, aleluja. Beránku náš na nebesí, ale přesto slyším.